E aí, que mal, qual é o seu problema? Caiu os gratuitos, alunos! Gratuito! Gratuito! Vai, Druce! Pojďme si představit blížení, když myslím si, že není tak potřeba Karla Růžičku ze Skejbalky Belovosice. Tam vidíme kompletní. Tam vidíme kompletní trio trenérů Milan Skejbal, Roman Doleček a Vítka Masopus. Round number two. Začni Růža, začni! Začni první! Skracuj zelenost! Cikal, Paxson! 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 Je jak zvířen. Jo, skracuj zelenost! Zapni! Pojď k němu, pojď! Kajo, zkracuj to, pojď! Pojď! Jeden!